Jean-David Bogel zařídil svým gólem výhru Plzně. A Bogel se trefil ve třetím zápase po sobě. Po druhé to byl vítězný gól. Už je na 9 brankách, je tak jako nenápadný, ale když se podíváme, kolik on potřebuje minut na gól, tak ve srovnání s těmi nejlepšími střelci, ať je to Sima, nebo Juliš, nebo Kuchta, tak vlastně tu minutáž potřebuje nejmenší. Myslíš si, Davide, ty jako bývalý útočník, že Bogel má v sobě ještě víc? Já jsem tenhle ten zápas viděl zrovna a musím ho jako pochválit. Je to taková samá ruka, samá noha, ale je nepříjemný, je fakt nechutný. Do té mezihry se moc necpe, ale jakmile má prostor v 16 a něco na něj letí, tak je buď v nějakým souboji, někam se to odráží, anebo prostě jde rovnou do zakončení. Je to nepříjemný hráč a myslím si, že by to měl být do budoucna útočník číslo 1 pro Plzeň. Promiň, v tomhle zápase, já jsem to tam samozřejmě byl, přímo na stadioně, on si zasloužil tak 3-4 góly v tomhle zápase. Jasně. On by těch minutáž měl ještě lepší a je souhlasně s tebou, je fakt jako ve skvělé formě. A myslím si, že je to velký tahun jakoby Plzně. Mm-hmm. Taky jsem říkal 2 vítězné góly po sobě, což taky je asi důležitý, kolik bodů ty dokážeš svými góly přinést mužstvu, ne? To jo, je rozdíl, když dáš góla na 4-0, že jo, když dáš góla takový vítězního tak. Na 1-0. A já myslím, že on je samozřejmě výborný fotbalista, já mám rád. Ale má tu svoji formu prostě nahoru dolů. No. Jako on odehrá měsíc dobře, ale potom je měsíc úplně hrozný. Takže u něj by bylo potřeba, aby si uměl udělat tu konzistentní formu, aby pořád podával výkony, aby nešel pod nějakou hranici, prostě, jo, kdy opravdu hraje špatně a není vůbec platný pro ten tým. A když by se mu tohleto povedlo, tak souhlasím, že v Plzni lepšího útočníka nemají. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.